Vážení přátelé, já vás zdravím na mém profilu a chtěla bych dnes vyložit na energie všech znamení v krátkosti z mých vyrobených karet kdysi dávno, velké arkány doplněných o pár dalších zajímavých energetických karet. A nebudu to prodlužovat a jdeme rovnou na to, vezmeme to postupně, uvidíme, co nám kartičky k jednotlivým znamením řeknou. Tak a teď už půjdeme teda rovnou na kozorohy, takže kozoroh, tady takhle obráceně ještě, takže znovu, kozorozy, jaké znamení, co vám mám sdělit? Vysalec. Kozorohy tady něco zastavuje. Vidíte, jak je otočený, jak je svázaný. Kozorozy jsou zastavení, teď momentálně, jako by se v jejich životě pozastavovaly různé děje, lidi, může být taky něco trošku jinak, než se zdá, možná je potřeba změnit i úhel pohledu na určité věci u kozorohů. Bylo by dobré se pozastavit, popřemýšlet a zvážit všechny situace, možnosti, které se nám tady nabízejí. Tak, jdeme dál. Vodnáři. Karta vozu. Takže tady to je nějaký směr, nějaká cesta, kterou by se měli vodnáři vydat. Možná na něčem uvažují nebo zvažují, možná zvažují i přestup z pracovní oblasti nebo do vztahu, který by mohl být zajímavý. Tak tato karta vás vyzývá, milí vodnáři, že se máte touto cestou vydat. Energie je v pohybu u vás, ano? Tak a jdeme dál, jdeme na ryby. Ryby tu mají 2, dokonce 3 kartičky, takže je vezmeme. Karta měsíc, karta císařovny a karta ďábla. Tyto 3 kartičky znázorňují to, že se rybičky obáváte, trošku si šáhnout do sebe. Určitě v podvědomí máte uložené nějaké vzorce, které vás brzdí v tom pustit se do něčeho nového, něčeho perspektivního. Máte tam překážky, možná strachy, obavy. Ale císařovna vás vybízí k tomu, že byste se jim měli postavit, protože to nové, co přichází, může být skutečně pro vás hodně obohacující a příjemná záležitost. Je potřeba se postavit svým vnitřním strachům. Tak a jdeme dál. Jdeme na Berani. Jaké energie tu máte? Nebo máme, dokonce máme. Protože i já jsem beran, tak mě to zajímá. Aha, a už je tady kartička Blázen. Karta blázna všem beranům připomíná to, že se skutečně mají chovat po svém, jít do věcí jakoby tak trošku po hlavě, nebát se toho. Něco tady přichází vám, beránci, co určitě bude velmi zajímavým příslibem, pokud se do toho vrhnete, jak se říká, po hlavě. Nebudete se ničeho bát, žádné okolnosti vás nebudou rozptylovat, tak v tom případě je možné s kartou blázna a energií blázna tady očekávat úspěch. Krásný. A bíčci. Kolo osudu s andělem. Tak milí bíci, toto je právě kartička, která tam je energeticky jakoby v podstatě navíc v té velké arkáně, ale určitě si myslím, že do mých karet patří i karta anděla. A toto je vzkaz, milí bíci, že opravdu se teď budou dít záležitosti, které budou takzvanými milníky ve vašem životě. Osudové záležitosti, které budou měnit běh událostí. Ale vidíte, vy tady máte podporu vedle sebe.
máte tady podporu z vyšších sfér, anebo někoho, kdo vás tu hlídá a kdo vám pomůže naplňovat ty osudové záležitosti. Takže Bíci a osud. A jdeme dál, jdeme na blížence. Vezmu i tuhle. Karta smrti a karta hvězdy. Tady přijde změna ve zdravotní oblasti, zejména zdraví. Jo, tady budou změny, které budou energie, které budou léčit. Velké změny v léčivých energiích, které vám mají pomoci se uzdravit buď z nějakých vnitřních bloků nebo ze zdravotní oblasti, kde jste měli dlouhodobější vleklé potíže, klouby, šlachy, jo, vnitřní orgány. Tak zde máte jasnou energetickou odpověď na to, že přichází léčení a velké změny. Tak, blíženci a jdeme na raky. Raci. Hráčkové. Raci. Jaké pak tu jsou energie pro raky? Tak. Karta soudu. Tady bude padat vážné rozhodnutí. U raku bude padat vážné rozhodnutí, které bude měnit běh událostí. Tady se něco ultimátně rozhoduje u raků. Ultimátní rozhodnutí. Důležité. Možná i nějaká soudní pře, která bude ve váš prospěch. Tak a jdeme na lvy. Lvíci, lvíčci, lvy. Co pak nám řeknou kartičky o lvících? Lvech. Ano. Karta císaře. Tak milí lvy, vy tady budete momentálně v autoritativní energii. Budete se muset postavit sami za sebe. Lvy budou mít teď určitě energii autority a budou se muset postavit v mnohých záležitostech sami za sebe. A určitě to je dobrá volba. Postavte se za to, co si myslíte, co děláte a kam směřujete. Je to určitě dobrá volba a nenechte si nic vymlouvat. Tak, pany, milé pany, anděl, pany, vy tady máte jednoznačně podporu z vyšších míst, takže vy ať uděláte, co uděláte, rozhodně máte vedle sebe ochrannou energii, která vám bude přát, která vás bude provázet, bude vám přát a znamená to, že můžete mít i šťastné náhody kolem sebe. Můžou to provázet i různé synchronicity, například takzvaná andělská čísla 1111, 1212, 2020, anebo i pírka. Pokud naleznete někde pírka, znamená to, že vám dávají vaši průvodci najevo, že jsou přítomní vedle vás. Tak a váhy. Jdeme na váhy. Váhy. Tak. Váhy mají váhy. Váhy tu mají spravedlnost. Váhy se někoho budou zastávat velice brzo. Váhy budou vyrovnávat energie, budou harmonizovat. Tato energie říká, že se někoho zastanete a uděláte velice dobře, protože ta spravedlnost bude na vaší straně a vy ji dokážete obhájit a dokážete tím někomu velice dobře pomoci tím, že vlastně mu dodáte energii a pomůžete mu v tom, že se toho člověka zastanete. Tak a štíři. Štíři. Štíři mají energii mága, takže štíři, vy ať se pustíte teď v nejbližší době do čehokoliv se pustíte, tak samozřejmě se vám bude dařit. Budou vám pod ruku chodit různé schopnosti, dovednosti, jak situaci zvládnete a dokonce se vám budou i ty situace promítat do života tak, abyste je prostě zvládli. Energie mága totiž stojí při vás. Mák je kouzelník a ten opravdu má všechny atributy k tomu, aby dokázal a dělal to, co chce a to, co má. Tak a poslední střelec. Jdeme na střelce.
co pak má energie říci střelců? Karta síly. Tak milí střelci, vy jste momentálně ve své síle. Vy jste ve své síle, myslím si, že vy i můžete dodávat sílu ostatním, můžete prorazit tam, kam se chystáte, tam skutečně můžete prorazit. Ať už se chystáte dělat cokoliv, věřte, že vy na to máte dostatek síly, máte dostatek rozhodnutí, rozhodně se nepodceňujte a věřte sami sobě, jste ve své síle. Ano, kartičky vám vzkazují, že prostě vy můžete prorazit, kam vy potřebujete. Možná se do něčeho chystáte, nebo vám teď přijdou nějaké okolnosti, které bude potřeba nějakým způsobem řešit a vy to všechno zvládnete. Vy na to máte dostatek všeho, co potřebujete. Hlavně tedy té síly. A já vám děkuji za shlédnutí a přeji vám krásný den. Mějte se nádherně.